Takže cílem tady té naší dnešní diskuze je hodně o tom, aby jsme se právě pobavili, jaká je představa toho, jak každý z nás, protože každý z našich panelistů reprezentuje jiný z těch stupňů vzdělávání, tak kde vidíme právě to poslání těch jednotlivých úrovní a kde jsou možné případné spolupráce, aby ten systém fungoval opravdu jako systém a nejenom jako jednotlivé instituce, které mají nějakou vizi, kterou se snaží rozvíjet, ale aby prostě celé to úrovní z toho mohlo těžit a ty věci prostě na sebe navazovaly. Takže abychom už dali slovo těm, kvůli kterým tady jsme, tak já bych vás poprosila, jestli byste se mohli představit a říct vždycky, který z těch stupňů reprezentujete nebo z jaké pozice vlastně vystupujete a promlouváte tady k tomu tématu. Tak nechám na vás, jestli se tady odrkne? Co? Dobré odpoledne, já jsem Martina Volná. Jsem z knihovny v Třinci, takže nezastupuju vlastně žádný stupeň vzdělávání. A zastupuju už vlastně zaměstnavatele vašich jako studentů a žáků. Nicméně možná zastupuju to celoživotní vzdělávání a vzdělávání pak uživatelů dál. Takže to asi stačí. Já se jmenuji Hana Landová, jsem tady takové jako trošku dvojroli, zároveň jako zástupce teda knihovnické vysoké školy, ústavu informační studie knihovnictví na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a zároveň jako zástupce toho segmentu vysokoškolských knihoven, Asociace knihoven vysokých škol, která zároveň tedy dbá usiluje o to celoživotní vzdělávání. Dobrý den, já se jmenuji Zlatá Hruško a já v podstatě nevím, proč tady jsem. Já už nezastupuji nic a nikoho. Ale to zlobo jsem se věnovala problematice celoživotního vzdělávání a kvalifikací Národní knihovně a Institutu. Snad proto. Dobrý den, moje jméno je Božena Dětská. Vyučuji na střední odborné škole knihovnické a vyšší odborné škole knihovnické, takže já zastupuji tu rovinu středoškolského vzdělávání a toho počátku jakby terciárního stupně vzdělávání v podobě té vyšší odborné školy. Tak mě jmenuje Martin Kačal a já působím na fakultě informační studie a knihovnictví, tady na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity a zastávám tím pádem pozici toho vysokoškolského pedagoga, tím pádem Děkuji moc. Ne úplně většina z vás, která si jenom Zlatá Hrušková zmínila to, že v podstatě všichni se nějakým způsobem snažíte i zapojovat právě do toho, jak se proměňují ty role, ať už je to, že je budovaná nějaká národní soustava povolání, kde se probíhají nějaké diskuze a vymezuje se to, nebo jsou třeba nějaké diskuze, nebo jak se změní RVP, takže není to jenom o tom, že byste působili v různých institucích, ale že se snažíte i právě pronikat do toho, jak by tedy podle vás mělo vypadat. Takže k tomu směřuje moje další otázka, kde začneme vlastně postupně od toho, jak to jde, to znamená od středoškolského vzdělávání, kdyby budu tak Takže moje otázka zní, jaké jsou podle vás cíle toho středoškolského knihovnického vzdělávání? Co by mělo být vlastně tím, k čemu směřuje ten absolvent střední knihovnické školy? Tak začneme od našich reprezentantek toho celoživotního vzdělávání. Tak se zase dám slovo nejdřív Martině. No, já jsem o tom přemýšlela, že jako vlastně moc často o takových věcech vůbec nepřemýšlím. A spíš jsem jako představila svůj životní příběh, protože já jsem vzděláním knihovník. Já mám střední knihovnickou školu a vysokou knihovnickou školu a to jak v Opavě, tak v Brně. Takže já tady jako kromě Prahy teda nemám zkušenost, mám zkušenost se vším. A musím říct, že i kdybych asi dělala jinou práci, tak řeknu, že jsem knihovník, protože střední škola ze mě udělala jako řemeslo. Naučila mě to řemeslo. A myslím si, že když jsem pak procházela oběma a dalšími školami na vysokém stupni, na vyšším stupni, tak už mě to vlastně nenaučilo to řemeslo. Tak už jsem vlastně těžila opravdu v mnohých věcech z toho, co jsem se naučila na střední škole.
A nemyslím si, že je to špatně, protože dneska, když nám přicházejí vysokoškoláci, kteří mají taky tam jako samozřejmě svou důležitost, my je musíme učit to řemeslo. Nám jako trošku chybí tady ten background z toho, té střední školy. A mě to trošku mrzí, protože já jsem chodila na knihovnickou školu před 25 lety, kdy to byla velmi prestižní škola a moc ráda na tom vzpomínám a byla bych ráda, kdyby to jako... Nevím, proč se to změnilo. To tady možná nepatří do téhle debaty, ale velmi mi to chybí. Takže já tady tu úroveň vidím, že střední škola by měla učit řemeslo a ty další stupně potom už samozřejmě mají ten přesah do filozofické. Lidi se učí odbornějším dovednostem, přemýšlet třeba i o trendech nebo o inovacích, což třeba u lidí, které potřebujeme v nějakém základním procesu, nepotřebujeme. Tak já to řemeslo. Já jsem taky přemýšlela, to na hru bude zřásla, že jsem bez slova konečně. Ale říkala jsem si pro jistotu, jak jsem mluvila na začátku, že mám už také pocit, že nikomu nezastupuji, tak jsem se pro jistotu ještě zeptala několika ředitele. A mluvíme-li teda o tom středoškolském stupni vzdělání, prosím vás, vůbec jsme se s Martinovou nedohodli. Vůbec na to nepřišla řeč. Tak ten požadavek je, středoškolské vzdělání má naučit řemeslo. To znamená, maminka zde přítomné doktorky Landové byla tou ředitelkou vysokoškolské knihovny, která před dvěma lety na jednom semináři říkala, zlatem bych vyvážela bývalé absolventy středních knihovnických škol Pražská a Brněnská. Protože máme mnoho aktivních, šikovných, kreativních, dokonce i motivovaných lidí, ale když musím vysvětlovat základní souvislosti, základní příčiny a důsledky, tak by mě čem vzal. A to se nemuselo. U absolventů středních knihovnických škol tohle se nemuselo. Ty lidi prostě přišli do knihovny, jednak věděli, do čeho jdou, jednak věděli, co knihovna má. Nemyslím teď, co vlastní nebo co jsou. Ale i to je dobrý, že věděli, co jim knihovna v podstatě dá. Dneska řada absolventů se v podstatě téměř dohodne a pak, když zjistí, kolik za to dostane, tak odchází do banky nebo dělá toho skladníka do Lidlu. Takže ty lidi byli prostě informovaní, byli připravení a chtěli to dělat. To byli lidi, kteří už na tu školu šli s tím, že tohle chtějí dělat. Ta středoškolská, víte, je to trošku naše vina, teď vás asi většinou ne, jste ještě byli na houbách, ale většinou si za všechny věci v životě můžeme sami. A za tohle si můžou sami knihovnice, knihovnická obec, protože když se lámal chleba brzy po revoluci sametové, tak školy poměrně záhy přišly, myslím, teď naše obrové školy střední, s tou ideou vysokých škol a ptali se knihovnické komunity, jestli budeme postrádat středoškolský absolventy a že je trend univerzálního vzdělání a ne specializace až po 18. roce věku a tak dále. A to stanovisko odborné komunity bylo tehdy takové hodně neurčité. Někteří tvrdili, že to je správně, někteří tvrdili, že ne, že by se ty středoškoláci hodili, ale nevypustilo to v žádný regulérní, jednoznačný závěr a požadavek. A tudíž ty školy si udělali, co chtěli, což je, nebo k čemu byly možná i směrované, a to není důležité, ale my jsme se prostě tehdy tomu nijak nevzepřeli a nijak rasadně jsme řekli, my ty středoškoláky potřebujeme. Doba byla bouřlivá, tak jako úplně to nevyčítám, ale vím, že je to naše chyba. Pan ředitel Machytka říkal, kdyby se byla postavila odborná komunita proti rušení středních německých škol, zaplať pánu, že v Brně stále ještě existuje, ale pražská už střední neexistuje, tak my bychom do toho nešli a prostě by se to neudělalo. Takže, jak říkám, můžeme si za to sami, ale postrádáme
středoškoláky s dětským vzděláním, zejména teda ta česká část republiky, musím říct. A moc nám chybí, ale ten dotaz měl teda na to, co by měla škola dát, tak určitě znovu opakuju to, co říkala Martina, to řemeslo. Ne jenom, ale to řemeslo je základ. Já se přiznám, že jelikož moje praxe se odehrávala v té české části České republiky, já jsem za tu dobu získala dojem, že je to velmi ohrožený druh, a že středoškolští absolventi knihovníci jsou ohrožený druh a sama třeba v naší knihovně jsem se s mnoha nesetkala. A překvapivě ani moc jich nepřichází na OIS, kde učím, i když jsem nastupovala před mnoha lety jako student na OIS, tak tehdy nám říkali, že ať si vážíme jako absolventi gymnázií toho, že na tom OISku jsme, protože jim stačilo zaparkovat autobus před střední knihovnickou školu a všechny ty absolventy převést na OISk a byli by spokojeni a nemuseli by se s námi tam trápit, protože nevíme, co jsou tady ty řemeslné věci a musí nás to všechno učit, musí nás to znovu učit. Já se přiznám, vysokoškolské knihovny mají trošku asi k tomhle jinou situaci, protože máme mnoho lidí, kteří vůbec nejsou knihovníci, mají vzdělání i v různých, jako třeba máme na zemědělské univerzitě, máme středoškoláky ze zemědělských škol a z různých jiných škol. Takže já se přiznám, že jsem vlastně, nikdy mi ti středoškoláci knihovníci nechyběli, ale ve chvíli, kdy to tady jako slyším ty zkušenosti, tak si myslím, že vlastně částečně bohužel ten bakalářský stupeň toho studia vysokoškolského musí teda vlastně tohle suplovat. A říkám si, jestli nebude podobná situace, jak to bylo třeba se zdravotními sestrami, že jo, bylo, jak se to všechno to posouvalo na vyšší školy a bakalářský stupeň. A teď se zjišťuje, že vlastně ty střední zdravotnické školy možná byly to nejlepší řešení, tak třeba jako nás čeká nějaká renesance středních knihovnických škol. To těžko říct. Jsi se k tomu dostala. Já ještě právě s vás chválně nechávám nakonec. Zavřela to svou zkušenost. Ještě bych dala slovo za tím Krychlávovi. Tak bylo věci řečeno. Já si myslím, že ten vzdělávací proces má jít v střední škole, je hodně praktická, naučit se, jak už tady zaznělo to řemeslo, ty praktické věci, které potom využijí ti studenti v tom běžném životě knihovně, to znamená naučit služby procesy, učím určitě by absolventně umět vyhledávat minimálně těch volně dostupných zdrojů, to by měl být takový ten základ. Takže určitě se připájím tomu, že ten obecný přehled a potom musí jak na to namazovat ty teorie. A když si to dělá, že obecný přehled knihovnictví, tak ten více nedáš se. Tak a teď dáme se teda konečně, aby jsme to přivedli na toho, kdo nejoprávněněji může ze své zkušenosti se k tomu vyjádřit, jak to vnímáš. Tak já si myslím, že cílem našeho středoškolského vzdělávání je vytvořit knihovníka, který bude do těch základních služeb, který bude schopen existovat v těch službách, který bude znát cestu knihy. Může mluvit zatím o klasické knize, že chápe, že funguje akvizice, jakým způsobem má probíhat, jak by to mělo být, jak postaví svůj fond, jak si ho osignuje, jak se o něj bude starat, jak se to vypůjčí, vrátí a jak skončí teda cesta knihy přes revizi po vyřazení. To si myslím, že by měl zvládat knihovník na střední škole. Dovedu si představit, že tím, jakoby, jak jsme už x let sloučení, máme jednu třídu, za rok vyprodukujeme uvozovka mezi 25 a 30 absolventy, z nichž samozřejmě část chce pokračovat dál, chce mít nějaké vyšší vzdělání, buď to v oblasti knihovnictví dál, takže jdou tam, kde jsou univerzity, které tenhle ten obor potřebují. Pak jsou tací, kteří tam teda jako opravdu 4 roky nějakým způsobem překlepali a knihovnictví nechtějí, chtějí studovat něco jinačího nebo chtějí odjet do světa. A pak jsou tam ti, kteří chtějí přímo do těch knihoven a třeba skutečně do nich jdou a musím říct, že mám docela radost, když je potkám a řeknou mi, já jsem přišel do knihovny, byl jsem tam sám, knihovníka přede mnou byl odejít před 14 dny
A já jsem si musela všechno udělat sám a já jsem to dokázala. Takže pokud jako tohle mi může aspoň někdo z těch našich absolventů říct, jakoby, že to zvládl, tak si myslím, že pořád ta škola jako význam pro knihovny, pro ostatní jako knihovníky určitě má. Tak zkusíme se teď posunout na to, aby klidně i ve srovnání s tím, co jste teď řekli, s těmi středními školami, jestli byste mohli vlastně uvést, kde vidíte ten cíl toho vysokoškolství. Takže můžeme zase začít od vás, když máte rozhodnout. Dobře. Já si představuji vysokoškolského knihovníka samozřejmě v té vedoucí pozici, takže máme rozdělenou knihovnu na oddělení, nechtě vedoucí katalogičního oddělení, nechtě vedoucí akvizice, ať má jakoby řídící pozici, ale myslím si, že v tom vzdělávání by měl mít po teoretické i praktické stránce zvládnuté knihovnictví jako takové s přesahem do asi toho řízení a informatiky možná. Já si myslím, že ten vysokoškolák by to řemeslo měl taky umět do nějaký míry. A možná nemusí úplně v těch detailech, aspoň části, té profese jít do detailů. Já vždycky vysokou školu, já jsem teda taky gymnazista, taky střední knihovnickou nemám, takže budu mluvit teda taky ze svých zkušeností. K čemu by byla vysoká škola? Já si... ne, já si... Ne, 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 já si... Nic tak moc neočekejte. Já si myslím, že vysoká škola byla velmi, velmi, velmi důležitá, a to i v době, kdy já jsem ji studovala, což samozřejmě bylo v hlubokém dávnověku totality. Protože to si myslím, že se úplně nezměnilo, pokud jste měli rozumný kantory, a vysoká škola má dávat široký rozhled, nadhled, tušení souvislostí, tušení stínů a možná, to nevím, jestli platí pořád, ale zvednout vaše kulturně společenské nivo. A když k tomu ještě přihodí něco z té odbornosti, tak zaplať pánu za to, že to je důležité. Já když budu mluvit o vysokoškolákách, tak ono to platí samozřejmě o středoškolákách, ale tak tam je mnohem asi důležitější než nabité vědomosti, vědět, jak s nima pracovat, umět se učit, umět hledat, a teď samozřejmě teda i v elektronických zdrojích, umět je hodnotit a umět je využívat. U vysokoškoláka já předpokládám, že když ho nenaučili na škole katalogizovat, protože měl zrovna nějakou jinou práci, takže ví, co to je katalogizace, ví, k čemu to bude, ví, jaký to má smysl, ví, jaký to má poznání, ví, kde si o tom dohledá všechny informace, ví, kde si to může otestovat, ví, kde si může udělat jaký kus, takže to zvládá, když vemu teda úplně jako jednoduchý příklad. Ale v čem si myslím, že je vysoká škola nenahraditelná, je v tom, jak opracuje vaši osobnost. A u vysokoškoláka je osobnost podle mě to úplně nejdůležitější. Včera právě jsem hovořila s několika paními ředitelkami na tohleto a oni říkali, přijdou z těch fakult a nějaké znalosti mají. A ty znalosti jsou využitelné. Z téhle školy umějí tohle, z téhle školy umějí tohle. Nikdy to není dokonalý, ale prostě nějaké znalosti mají a využitelné v praxi jsou. Ale záleží potom na tom, jaká je to osobnost. A já teda si obecně myslím, že se omlouvám, jsme na půdě univerzity, ale obecně, tak tady to určitě neplatí. Ale řekla bych, že obecně školství začalo
v nové době rezignovat na výchovu a zaměřilo se teda na vzdělávání, což je nepochybně velmi správné, zaměřit se na vzdělávání, ale já si myslím, že ta výchova je prostě naprosto nezbytná a na té vysoké škole to není takové to usměrňování, tohle nedělej, takhle se tvař, ale je to nějaký pěstění té osobnosti. A fakt dobrá osobnost je schopná vám nejenom zvládnout to řemeslo, ale no to je jedno. Nahrává se to houškla, nedořekne věc. Tak prostě tak, myslím si, že tohle má dát vysoká škola, že má přinášet do toho oboru osobnosti. Samozřejmě ty, které jako tuší, jaké jsou trendy, nebo vědí, kde se o ně mají zajímat. A pak bych teda ještě, jako to bych u všech škol hrozně ráda, kdyby ty školy lidi motivovaly pro práci v tom oboru, protože první odpověď na dotaz, hele, tak jaký absolventy vlastně chceme? A říkali, nějaký. A k nám aspoň někdo z těch oborových škol, ne? To je prostě to první a poslední největší přání. Já myslím, že Marta to tak zase řekla, jak bych to řekla já. Myslím si, že vysoká škola přesně má jít jako hloub a výš a šíř. Rozvinout z toho řemeslníka nějaký někoho, kdo dokáže třeba i posunout, ne obor, ale třeba jenom tu knihovnu. Člověk, který pro mě potom bude partner i v rozvoji nových věcí a takových posouvání služeb. Doufám, že to je tak srozumitelné, teď to tvořím to prostě v hlavě. A ještě jsem chtěla říct jednu věc, a teď si mě vzpomenula, to byla taková na zlatou reakce, a tak já si možná ještě na to vzpomenu a možná pak do toho vstoupím. Já možná nechám mluvit Hanku a ještě se vzpomenu, co jsem chtěla říct. Já nemám tušku, jsem si to nemohla si podívat. Ne, já si to budu to pamatovat pak. Jestli dovolíš. Já mám pocit, že na vysokých školách se nám to začíná komplikovat ve srovnání s tou. Za prvé máme několik stupňů. Já bych asi zůstala u bakalářského magisterského, ten doktorský nechám úplně stranou, protože ten se nám i vzhledem ke knihovnám jako dost jako vymyká. Ale uvědomte si, už to tady naznačil, jsem mluvil o tom středoškolském stupni, na vysokou školu přichází třeba na bakalář, na KISKu nebo na UISKu, přichází tam lidé s velmi odlišným zázemím z té střední školy. Teda už řemeslně zdatní středoškolští knihovníci, gymnazisté, lidi z různých průmyslovek a opravdu jako ten mix je velmi speciální. A na tom bakalářském stupni my musíme nabídnout těm, co už znají to řemeslo, něco navíc, těm, co jdou z toho gymnázia, jsou to prostě šikovní, chytrý lidi, kteří prostě ten obor mají zájem, tak jim musíme naučit ty základy, ale umožnit jim se srovnat s těmi středoškoláky, knihovníky a zároveň všechny tak nějak jako dostat na takovou podobnou úroveň. Myslím si, že otázka praxí, a tady Zlatého škola to zmiňovala, opravdu myslím si, že vysokoškolák, knihovník má to řemeslo znát. Jo? Dostane ho v nějakém kratším čase, nejsou to 4 roky na střední škole, měl by to prostě zvládnout rychle. Otázka odborných praxí zásadní, v tom myslím, že pak Martin bude souhlasit. My teďka na OISKu vedeme velké diskuze o odlišení bakalářského magisterského studia a docházíme k tomu, že by to magisterské nemělo být v podstatě jako jenom takovým plynulým pokračováním, že by tam měl být větší předěl. A opravdu absolventi magisterského studia z našeho pohledu, nebo zatím opřesno uprostřed těch diskuzí, tak jak já to chápu zatím, by měli být lidé, kteří opravdu pak budou už znát opravdu jako detaily, ale jako a vize a mít nějaké jako rozvíjet opravdu ten obor na té nejvyšší úrovni. Jo, já z pohledu praktika, knihovníka, to jsou pro mě jako manažeři velkých knihoven, lidé, kteří mají na starosti, já nevím, i potom třeba velké jako i třeba asociace, otázky právě celého rozvoje toho oboru, nastavování spolupráce na celostátní mezinárodní úrovni, velké projekty. A kdybych to měla teda přesunout do toho praktického života knihovnického, tak třeba absolventi toho bakalářského studia
pro mě vedou třeba nějaké menší knihovny, vedou oddělení ve velkých knihovnách, mají na starosti třeba agendy určité a tak. Kdybych to teda takhle měla dát do toho praktického. Je to asi za mě, ale nechci Martinovi všechno vystřílet. Já vlastně asi souhlasím s kolegyněmi, možná bych doplnil nějaké věci. Jak už jsem říkal, podle mě střední škola je o tom praktiku, naučit prostě o čem tak oboru je. A ta vysoká škola je dávat to na těch teorií, nějak prostě dávat tomu těm termínům teoretický jámec, protože můžete naučit a podleční pravidla, můžete naučit nějaký formát, ale on se za tenhle změní a ti lidé po pěti letech individuované jednou už neplatní. A jako, vy už to nezměníte. Takže naopak my vlastně musíme učit ty studenty, aby dokázali se naučit, nebo aby sami dokázali vidět, jak ty formáty fungují, čemu jsou, jak fungují pravidla, jak fungují standardy a dokázali se ty nové možnosti doučit. Jo. Takže jako asi by spíš poučitelé, že budou všichni metropolizovat. My samozřejmě máme mečkový seminář, kde, nebo plánem teďka od září, kde se to budete moc naučit, nebo se to naši studenti budou moc naučit, ale je to výběrový seminář. Ale povinné pro všechny je, že všichni projdou tím, jakým způsobem ty věci organizovat, jak udělat organizované sbírky, jak uchovávat informace, jak je zpřístupňovat, jak je vyhledávat. Tohle si myslím, že jsou ty kompetence, které by měly získávat ale hodně v té obecné rovině a potom je dokázat aplikovat na tu praxi. Takže ta aplikace dokáže pro nás důležitá. Třeba u nás taky zpěl se víte, že máme aplikované projekty, máme přiživatku, kde dosti studenti můžou testovat různé věci, které budou reálné na živých lidech, kde je možná velký dneska, máme tam to nadal třeba velkou lidé, že nám to budou už usledovat, ale myslím, že na to funguje a vidíme, jak tam ti lidé rostou a najednou to nejsou jenom ti, kteří se něco naučili, kde vědecky ho dokáží dělat kolekci pro ty studenty. Tady hodně zaznívá, že střední škola jakoby, nebo možná ty lidi až negativní, že jakoby ne, že jsou nějaký nejsou dostatečně kvalitní. A já bych to vlastně úplně nesouhlasil. Protože já třeba, když nám přijdou lidé z brněnské nebo brněnské školy, jak nám hlavně tyhle lidé, nebo i z jiných škol, nám přišli, nám chodí, tak respektive nevím, asi ne, ale oni jsou vlastně v naší studia, jsou na různých místech v republice, ale hlavně z brněnské, já vidím, že vlastně ty lidé vlastně prvák se tak jako jenom projdou a si určitě vidím tady pár tváří, kteří jsou absolventi střední brněnské školy a vlastně s tím není vůbec žádný problém. A my musíme právě ještě Lohanka dorovnat na ty znalosti těch, co přišli z těch gymnází a z jiných typů škol. Nám hodí jako poměrně velká smyska jako nejenom z gymnází, ale třeba i z dalších středních škol. Ale možná další budou problém nastává na magisteru, protože tam vezmeme část svých studentů a nebo Soudisku nebo Soupavy a z dalšího vlastně, ale zároveň bereme také absolventy jiných oborů a tím vůbec nevím, co knihovnictví. Takže ten bakalář, který je prakticky, kde se snažíme víceméně naučit trošku těm základům, tak nejenom tím ti magistři nemají. A taky hodně řešíme, jak to navázat, jestli tam má být posloubnost nebo nemá. My to teoreticky řešíme těmi našimi třemi specializacemi a třeba naši absolventi bakaláře se stěžují. My tam nemáme to knihovnictví, my chceme studovat knihovnictví. Ale vlastně velkou výhodou toho magistra je, že myslím, že tady nějakou specializaci nebo můžete studovat obecně ten úbor. Ale úžasné na tom je, že do místy si to můžete pomoct, že de facto se studujete, já nevím, datovou věte, tam můžete se zabývat systémy a jak dělat analýzovat data, nebo můžete studovat informace ve vzdělávání a zase můžete chystat lekce do knihoveny. Ale můžete to taky aplikovat na nějaký jiný úbor. Prostě není to, že bychom byli uzavřeni jenom na ty knihovny, ale vlastně ten náš obor knihovnictví je jedna aplikace. Ale to se baví o knihovnách, takže jako myslím si, že vysoká škola má motivovat tomu, aby když už jako ti studenti chtějí potom pracovat knihovnách, tak je to motivovat. Já doufám, že to děláme hodně. Určitě bychom měli dávat sebevědomí. Mám tady řekla jednu úžasnou věc, dělat ty osobnosti. To je ten základ. Podle mě my z vysoké školy by měli být lidé, kteří jsou těmi osobnostmi, kteří se jsou ochotní učit, kteří jsou ochotní sdílet informace a vidí je na to sdílení. Se mluvám, já teda, jestli tady cokoliv, myslím, vyznělo v neprospěch středoškolských absolventů, tak ne, existují různé školy, já nevím, jak moc tohle víte, že ale
jsou desítky škol, většinou obchodních akademií, které si nechali akreditovat náš obor, protože on se jmenuje hezky informační systémy a služby. A to zní tak hezky, tamto slovo informační, tak nám určitě ty děti budou a budou u nás studovat. A samozřejmě tam leckde teda žasmené nad těmi absolventy, má to i hodně těch integrovaných škol, to znamená takový ten učňák a učíte se tam na zedníka, na švadlenu, na knihovníka. Čili tam samozřejmě o těch výstupech nemluvím, ale na většina těch škol to neudrží ten obor, jo? Třeba po roce to skončí. Takže zaplať pánu za brněnskou školu, my jich v podstatě čekáme za brněnskou školu, a středoškolá knihovky 73% v současnosti zaměstnaných knihovníků jako celkového počtu. To znamená, že středoškolák je základem naší profese, nikoli vysokoškolák. Jedný trošku poměry o vysokoškolských knih, ale mluvím o knihovnách veřejných a i o knihovnách teda některých specializovaných. Středoškolák je základ naší profese, protože naopak, kvalitní středoškolák náš se. Tak teď nás teda Zlata naprosto obhájila, že ti se tady jako nadýchávala na to, že jako středoškolské vzdělávání je špatně a degradováno. Myšlenka obecně, že středoškolské vzdělávání devalvuje, že není nekvalitní, tak myslím, že u těch lidské to by pochovala, že vlastně tak není. Spíš myslím, že ta škola dostává lidově řečeno na zadek tím, že je sloučená jakoby všude, tak jak to tady zaznělo. My jsme sloučení s obchodní akademií a je to časté. Ekonomové chtějí prodávat. Samozřejmě vůbec nechápou knihovníka, který chce dělat svou knihovnickou práci, chce vzdělávat, chce šířit ty informace, o to chce dělat zadarmo. Takže to vůbec jako nebývá pochopeno, že to je ta nezisková sféra a vždycky jako ta střední knihovnická škola je takovým odloukánkem. A proto je možná jakoby míň o ní slyšet z hlediska jakoby toho zaseknutí drápku k těm rodičům, že na tuhle školu bych přece mohla dát svoje dítě, protože to není špatný obor, to není to špatné zaměření. Je to třeba zajímavé, nebo mohlo by tam být. Jako není podle mě ten obor vidět. Jako to si myslím, že způsobuje to je jedna věc. Další věcí je samozřejmě nějaký přirozený vývoj natality toho, jak nám ty děti rostou a jak se to přelívá, kdy jsou silné, kdy jsou slabé ročníky. To strašně je z hlediska státu jakoby špatně řízené, že najednou děti málo školy, smrskneme dohromady, to je jedno, kdo spolu bude, všechny spolu vydrží, najednou je dětí moc, praská všechno ve švech a co budeme dělat jako dál. Já možná jenom jsem si vzpomněla, co jsem chtěla říct. Já jsem kdysi dříve byla takový kacíř, jsem říkala, že radši si vezmu třeba pedagoga, anebo já nevím, odborníka na PR nebo něco a udělám z nich knihovníky. A já už se asi 10 let omlouvám za to, že jsem to kdysi jako takhle viděla a dneska říkám opak. Jako nikdy neudělám dobrého knihovníka, nechci říkat nikdy, nechci to zobecňovat, ale ze svých zkušeností vím, že vždycky z knihovníka udělám to ostatní, ale z těch ostatních neudělám knihovníka. Takže teďko už opravdu říkám, já chci jenom knihovníky a daří se mě to knihovně. Musím říct, že 90% mám knihovníky a všem jsem dala ultimátum, že buď opravdu si to vzdělání vydělají, nebo u nás nebudou. Takže já jako opravdu z mé praxe upřednostňuji lidi s knihovnickým vzděláním. I na pozicích neknihovnických. Teď tedy, jak jsme viděli, teď jsme se i od vysokoškolské vraceli k tomu středoškolskému, takže bych dala ještě prostor, aby jsme si vlastně to uvedli na té ideové představě o tom stupni vzdělávání ještě tím posledním, vlastně dalším vzdělávání už po absolvování, nebo respektive bez ohledu na to formální vzdělávání, ale spíš nějaké to další vzdělávání knihovníků nebo i z jiného oboru vzdělaných, kteří ale pracují v knihovně. Takže kde tam vidíte tu roli vlastně těch věcí, které se dějí, jak se rozvíjí knihovníci? Tak tady budeme začínat. Co životní vzdělávání určitě specifické, odmítá se do vzniku oboru. Já
si myslím, že celoživotní vzdělávání je určitě učeno těm, kteří třeba jsou v těch milionách, nechtějí studovat žádnou školu, ale prostě chtějí se k tomu rozvíjet, takže musí tam být nějaké základy. Ale daleko víc by to mělo rozvíjet nějaké logické specializace. Takže kdyby mám vlastně nějaký úvod na pozici systémového výhodníka, tak bych prostě měl vyhledávat ty akce, které mě rozvíjejí právě na této pozici, abych byl ještě větší expert, abych dokázal a vlastně ideálně dávat dohromady nějaké lidi, které tohle to zajímá, vytvářet komunity a spolupracovat třeba na společných problémech. Takže určitě je to výhodné specializace. Já si myslím, že to rozdílí. Jakby, že sdílet ty informace a tím posouvat to celoživotní vzdělávání, že to by mělo pomáhat v těch knihovnách, aby se informace šířily dál, takže nějaké jednotné úložiště, něco, o čem vědí prostě všichni, jakože všichni vědí o souborném katalogu, tak stejnou měrou udělat něco podobného, kdyby jako se sdílely informace, mohlo se v rámci celoživotního vzdělávání podle zaměření toho člověka si doplnit cokoliv. Když se tady často objevuje příklad katalogizace, tak si myslím, že leta se katalogizovalo podle nějaké normy, teď je to RDA, tak v rámci celoživotního vzdělávání musí jít prostě na kurz a doplnit si ty znalosti. Celoživotně tím přeskočíme. Ani ty si tak jako napůl. Já tady vidím rovně, tak zase několik rovin. Důležitá je otázka managementu každé knihovny. Myslím si, že rozvoj zaměstnanců, práce s nimi, motivace, jejich sledování, té jejich dráhy profesní je úkol každého dobrého manažera té knihovny. Mně se hrozně líbilo, když jsem dneska měla přednášku o těch amerických vysokoškolských knihovnách, to je systém jako pravidelných evaluací těch lidí, ať už formálních nebo neformálních, ale většinou oni to mají nějakým způsobem formalizované, bývá to třeba jednou za dva roky, opravdu jako detailní, kde se sleduje, co ten člověk za ty dva roky udělal, jakou cestu ušel, jaké absolvoval semináře, kde co prezentoval, případně něco napsal, pokud to měl, má ve svém popisu práce. Tohle si myslím, že i když to by to u nás není to u nás jako nastavené nějakou legislativou, tak ale myslím si, že tohle si každý ředitel knihovny může udělat, pokud jako s těmi lidmi chce pracovat systematicky. A potom já tam teda vidím obrovskou důležitou roli ve spolupráci teda profesních organizací, knihovnických škol a velkých knihoven, jako je Národní knihovna a třeba krajské knihovny, které zase směrem v rámci tam v těch svých funkcích regionálních by měly tady tu otázku toho vzdělávání zajišťovat, protože taky mají nejlepší přehled o tom, co je potřeba, co se v té oblasti mění. Je to tohle náročné. Vím sama tohle třeba z asociace knihoven vysokých škol, kdy opravdu jak si ad hoc reagujeme na některé věci, protože se objeví úplně téma, které doteďka nikdo neřešil a my najednou musíme vyřešit, aby minimálně ředitelé těch knihoven se to během roku všichni dozvěděli, teďka typicky třeba hodnocení kritérií kvality nebo kritéria kvality vysokoškolských knihoven, protože se objevily institucionální akreditace na univerzitách. S tím musí být systém hodnocení kvality všeho od rektorátu po menzu, včetně knihoven. A teďka to musíme všichni během roku vyřešit. Takže tohle se nedá systematicky nějak odfixovat, ale pak jsou zase oblasti, které víme, že můžeme řešit systematicky. Ale je to taková jako propletená síť, chce to hodně koordinace a hodně to závisí zatím asi bohužel, možná někdy bohudík, na těch jednotlivých jako osobnostech, které to táhnou. Takže tak. Já určitě z praxe zase naší malé obyčejné knihovny. Je tam ta specializace. Nám z těch škol vyjdou nějak více nebo méně obecně ty lidi vzdělaní. Dneska, jak je ten trend učícího knihovníka, tak i vlastně umí učit. Ale když to vezmu, tak v knihovně pro děti to naprostá specifika. Pracovat s dětmi, nějaké pedagogické dovednosti, teď se po nich vlastně požaduje vysoká míra dovedností, aby mohli být partnery pro školy, aby uměli metody kritického myšlení a další. Úplně jiné požadavky máme na knihovníky, kteří pracují s mladými lidmi. Ti zase se musí specializovat jako
vlastně pedagog volného času musí znát metody neformálního vzdělávání, protože zase s mladýma lidma pracujeme úplně jinak než s dětmi. A pak už vlastně k němu k dospělém, buď už je teda opravdu tam už se jakoby víc u nás je jich nejvíc, takže jsou pak čistě ti knihovníci a pak jsou knihovníci, kteří zase musí vzdělávat dospělé lidi a zase ty úplně jiné požadavky na vzdělávání dospělých lidí. A pak co celoživotní vzdělávání potřebujeme opravdu být pořád in. Trendy se mění, knihovnictví je, ač se to tak jako zvenku nezdá ostatním, jako možná ti, kteří pozorují knihovny zvenčí, tak mají pocit, že se jim tam nic neděje, ale my víme, že je to velmi turbulentní. Tak my, co už jsme dlouho v praxi, tak potřebujeme být trošku v obraze a držet krok. A nebo se snažit ty trendy i vytvářet. A bez toho, a tady to zaznělo, síťování, potkávání se a rozvíjení toho oboru. V tom vidím celoživotní vzdělávání. Takže jakoby tady ty dva směry. Já bych souhlasila s Hankou Landovou, že těch vrstev je strašně moc, protože začnu od toho, že právě k nám nechodíte. Vy absolventi chodíte tam, kde vás lépe platí za jazykové znalosti a dobré nakládání s informacemi, které umíte, tak v tom dalším vzdělávání, které se musí zajišťovat knihovnické asociace, je velká položka rekvalifikací, protože chceme, že u nás teda pracovali lidi, kteří vědí, o čem ten obor je, tak vlastně většinu z nich, zhruba 50% z nich to musíme naučit, protože máme v knihovnách, zejména zase veřejných, lépe jsou na to vysokoškolské knihovny, máme půl na půl oborový vzdělání, to znamená, že 50% lidí dovzděláváme v rekvalifikaci. Nevím, jestli jste zaregistrovali, ale byla schválena Ústřední knihovnickou radou koncepce celoživotního vzdělávání knihovníků, která velmi opatrně a jemně nastavuje nějaká pravidla s horizontem 15 let, do kdy bychom měli být plně kvalifikovaní v knihovnách, anebo k tomu alespoň směřovat, aby tam byli upřímní. Pak by se měly dělat inovace vzdělání, nebo inovace vzdělání, abych odlišovala dvě rozdílné věci. A to inovační vzdělávání, jeho systém a jeho obsah je otázkou práce některé z pracovních skupin. Já pořád prosazuju to, co říkala Hanka, aby se evaluovalo, aby se prostě v pravidelných intervalech s dvěma lety, to je krásná, tak optimistická nejsem, ale s pěti lety, aby se prostě zejména vysokoškoláci, aby procházeli evaluací a podle toho buď absolvovali inovační kurzy nebo jsou up to date, pak třeba evaluace potvrdí, že to stačí. A potom samozřejmě ty specializace, ale do dalšího vzdělání, protože ty jsou nejčastější typem vzdělání, protože tu rekvalifikaci dělá nemnoho knihy. Ale pak je tady ještě to zase, co naťukla Martina, my v těch knihovnách potřebujeme čistý knihovníky, ale pak tam potřebujeme jiný profese. Je otázkou asi knihovna od knihovny, názor od názoru, ale je otázkou, jestli na ty jiný profese brát lidi vzdělané v jiných oborech, anebo jestli rekvalifikovat knihovníky. A to zatím také neprobíhá nijak jinak než formou dalšího vzdělávání. Takže když se v Česku řekne další vzdělávání, tak je to tak strašně široký záběr a je to zatím natolik nejednotné a neučesané. Věříme, že ta koncepce tomu může trochu napomoci, ale kdo ví, protože šedivá je teorie zelený je strom života, ta otázka, jak se to vyvíjí. Já si myslím teda, že z knihovníka, který je knihovníkem po stránce oborové a teda, jak řekněme, tělem a duší, pak v rámci dalšího, jakože dodat mu tu pedagogickou rovinu, když jsme mluvili třeba o tom volnočasových aktivitách, si myslím, že se dokáže jako přerodit tady do tohohle levelu.
Samozřejmě knihovny pracují i se seniory, takže nějaká práce s těmito lidmi, kteří mají specifické potřeby úplně stejně jako třeba malé děti, a to si myslím, že z knihovníka udělat jde. Obráceně z některých profesí dělat knihovníka si myslím, že je lámání těch lidí. Tak ono prakticky jde z knihovníka udělat úplně něco. A to máme milion. Jednu věc, na tohle, ale tam samozřejmě pak je jiná otázka v těch jako velmi specializovaných knihovnách, ať jsou to teda univerzitní knihovny nebo typu Národní lékařská knihovna a podobně, kde my opravdu potřebujeme, to, já jsem to taky dneska zmiňovala, ty předmětové knihovníky, kde my opravdu, je pro nás daleko snažší je naučit otázky, já nevím, akvizice, katalogizace a podobně, ale my potřebujeme tu její expertízu a já bych nechtěla, aby mě někdo se mě snažil se udělat fyzika nebo chemika, to by nedopadlo dobře. Takže tady myslím, že se to vyplatí, ale je to opravdu pro jenom určitý, jako pro určitý segment knihoven. Ale co jsem ještě chtěla říct, myslím, že je strašně důležité v tom celoživotním vzdělávání rychle podchytit ty absolventy, kteří přijdou do těch knihoven, a dát jim velmi jako intenzivní možnost se dovzdělávat a růst, protože si myslím, že ty nemám na to žádná data, ale z vlastní takovýchto zkušeností a pocitů, že ti absolventi často prostě, protože víme, že jsou určité bonusy a benefity, které v těch knihovnách prostě nejsou. Jako jsou třeba finanční ohodnocení, které ve věku, kdy ty studenti mají ukončenou vysokou školu, během pár let se chystají zakládat rodiny a tak, tak prostě je to opravdu problém, byť samozřejmě má to jiné, jako ta profese jiné krásy. Ale musíme s tímhle pracovat. Já jsem to za poslední půl roku u nás v knihovně řešila dva případy, kdy kolegové kolem 30 let strašně šikovní knihovníci dostali oba nabídku, jeden je ajťák a knihovník dohromady, což je vzácná kombinace, a dostal nabídku, ať jde do nějaké IT firmy, prostě plat jako trojnásobný, a měli jsme spolu dlouhé diskuze o tom, proč by měl nebo neměl v té knihovně zůstat. Nakonec zůstal, ale právě protože on chtěl odejít, protože věděl, že to co přináší té knihovně, nějaké otázky ty programátorské, že už dosáhl svých limitů a v té knihovně se to nenaučí a musí se to naučit někde jinde, ale tak jsme se snažili najít způsob, jak mu umožnit se v tom dovzdělat. Byť je to pro knihovnu velmi nákladná věc, ale velmi se nám to vyplatí, protože já takového člověka jsem nikdy v životě v knihovně neměla a už ho zase dlouho mít nebudu, pokud by do tohohle přišlo. Kromě toho, že samozřejmě řekl, že nikde jinde nebude mít takovou šéfku. A to jsou ty benefity. Myslím si, že v rámci těch benefitů, které zůstávají, když jsem v rámci středoškolského vzdělávání byla na exkurzi v Praze v městské knihovně, tak nás tam úžasně samozřejmě provedli a mimo jiné říkala ta paní slečny, choďte na plesy bankéřů, abyste mohli knihovnickou profesi dělat. A to už je jako docela x let, a já to říkám pořád. Pořád chodíte. Já, to je okřídlené a prastaré heslo, že knihovnictví už letěli končit pro manželky dobře prosperující podnikatelé. Ale já bych si dovolila jednu věc. Samozřejmě, že my knihovnici jsme dobřejší, ale my to o sobě velmi dobře víme. Ale prosím vás, jako zase zpátky na zem, i z jiných profesí se dají udělat docela dobrý knihovnici. A máme celou řadu takových příkladů. To byste se divili, kteří dobří knihovnici původně vůbec nějak vzdělání knihovnici nejsou. Otázka je, jestli je to ekonomické. A zrovna také zase pro mě třeba otázka, jestli je ekonomické z knihovníka jako knihovníka vyrábět někoho jiného. Ale vždycky je to otázka velikosti knihovny samozřejmě. Martina ve svým knihovně bude předělávat knihovníky na další profese, protože má nějaký množství lidí v městské knihovně v Praze, abych vzala teda jako opravdu příklady, si můžou dovolit vzít, a teď já nevím, PR specialistu. Ne knihovníka, protože tam bude vždycky dost lidí, který ho pro fackého řeknou ne, tudy ne, protože my jsme knihovna, musíš tam ještě dostat tohle, podívej se na to, nebo jinýho specialistu pod vedením velkého množství knihovníků, protože tam bude spousta partnerů, takže tam je to různý. A potom jsem chtěla ještě ty benefity v knihovnách, že jo, benefit, helejte, postupem s věkem zjistíte, že mít dobrého šéfa
Když to není úplně největší benefit, tak je to druhý největší benefit. To vám teda můžu garantovat. Taky se ví, že pokud je vám přes 45, tak už vás na zvýšení platu 3 nebo 5 tisíc nikdo nikam tam nepřetáhne, pokud jste v dobrém kolektivu. Protože to je mnohem lepší benefit, než to, že budete začínat někde, nevíte, kde, nevíte, jaký budou. Samozřejmě, jak se to pohne vejš trošku, tak už se zvažují ty přechody. Ale my těch benefitů jaksi v průběhu let nabízíme poměrně hodně, jenom často nevíme, že jsou to benefity. Ale pro absolut, fakt, ale to myslím vážně, že jo. Když půjdete do komerční sféry a tam vám nabídnou bezplatný jazykový vzdělávání, nebo bezplatný stáže někde v nějakém prostě zajímavém podniku, tak je to velký benefit a uvádějí ho, když vás získali, ale tak jako řekněte nějakým knihovníkovi, že se můžete zadarmo vzdělávat a že by vám za to měl utrhnout ruce. To má utrhne úplně, no to je jedno. Ale, takže těch benefitů jakoby relativně, a neumíme s ním pracovat. Ale pak je ten, že při rozjezdu kariérní, málo co zahraje tolik jako možnost těch peněz, že jo? Protože jako, teď se budu ženit, teď se musím ženit, teď se budu dávat, ale není úspěšný podnikatel, potřebujeme být. Je to jasný, na začátku ty prachy jsou rozhodující, opravdu rozhodující. A tam máme většinou málo co nabídnout, to je na diskutu. Ale potom si na to zvykneme, protože mým benefitem je, že sedím tady. Odměna ve všech směrech. Potom knihovnice jsou kreativní, naši jeho si sami neutrácej za na drahý modely. A tam jsou ještě daleko originální. Tak dobře, jak mají ty kamarádky, co jim to už jo. Já si taky neužiju nic. Ne, tak omlouvám se všem to své. Ale myslím si, že bychom tady u toho tématu jako chvíli mohli zůstat, u těch benefitů. Já psal to všichni. ale myslím si, že jsme se tady toho dotkli v rámci těch předchozích vlastních vašich komentářů, kdy zaznívalo, že vlastně ten zájem o ten obor i vlastně o to vzdělávání v oblasti knihovnictví ať na té středoškolské nebo na té vysokoškolské úrovni. Ale myslím si, že do značné míry i jako zájem knihovníků v praxi dále se vzdělávat, takže ta motivace není úplně ideální, jak jsme si asi představovali. Tak napadají vás nějaké benefity, kromě toho, že budeme teda apelovat na rozvoj kreativity a dobré šéfové a dobré kolektivy, to znamená, že si to nemusím tak všichni, kdo toho zná. Nebo že když přijdu do jakéhokoliv města a přijdu do knihovny, takže vždycky jako mi poradí, kam mám jít a vždycky se tam najde někdo, jako na koho se můžu obrátit, tak se vlastně kdekoliv. Tak napadají vás nějaké jako benefity, se kterými by se dalo pracovat při jako prosazování nebo propagování či odborů? No ale to znám knihovnu, kde právnička města řekla, že to je neoprávněné obohacování a musí si platit normálně registraci zaměstnance. Ale je to jiný. To je hezký benefit. Tak já si můžu, že mám počet se to představit právě. Ne, já budu Já z vlastní zkušenosti, a jak říkám teďka i z zkušenosti vedení teda těch svých mladších kolegů, tak tady ty diskuze se snažíme vést. Myslím si, že to vzdělávání, možnosti cestování, to se posuzuju ve vysokoškolské knihovny, nevím, jak je to ve veřejných knihovnách, ale stáže, to, že prostě jedou na týden do Helsinek na stáž a všechno prostě mají hrazené, velká rozmanitost té práce. Když je šéf dobře vede, tak teď mluvím taky právě o těch mladých, které my se snažíme tak mě udržet, tak mají vlastně do značné míry i volnost v tom, že mohou přicházet. Myslím si, že pokud ten jejich nadřízený je rozumný, tak jim dá možnost přicházet s vlastními projekty, zkoušet si věci nad rámec takových těch pevně daných povinností. A potom, a to teďka začínám sledovat a sama jsem to zažila na vlastní kůži, velmi dobré možnost sladění té práce s normálním životem, rodinným životem, osobním životem, možnost flexibility těch úvazků, to třeba platí pro univerzitní prostředí, teda jednoznačně. Možnost ty takové věci jako práce z domova, teďka kolegyně, která by která
má poloviční úvazek, chodí do práce jeden den v týdnu a zbytek věcí dělá z domova. Takže myslím si, že v tomhle, když se jako s těmi možnostmi, které třeba na těch univerzitních knihovnách jsou, tak je můžeme lidi jako dobře držet a oni potom jako nemají tolik tendenci utíkat, protože vidí, že by to jinde bylo těžší a to, jak všechno tohle vyváží ty třeba trochu jako nižší platové podmínky ve srovnání s komerční sférou. Můžu pomítat, co je. Kdybych to měla ve své knihovně, tak jak jste to říkala, tak jsem jako i za ten hodně nižší finanční výdělek, co mám v škole, no, tak jsem spokojená, ale to můžu jako a ještě možnost sladění s dalším studiem. K nám třeba teďka přicházela kolegyně z městské. Protože neměla možnost to sladit se studiem. Opravdu takovým tím jako regulérním studiem, ne celoživotním vzděláváním teda. A takže zase několik těch kolegů třeba u mě chodí a někdo dopsal diplomky a jinde by to třeba nezvládli a myslím si, že i to je potom motivuje pak teda zůstat i nějakou dobu po té diplomce. Já nevěřím, nebo nemyslím si, že by tam zůstali až do důchodu, ale věřím, že u takovýchhle lidí každý rok, který v té knihovně stráví, který se nám je tam podrží, podaří namotivovat a udržet, tak je obrovským přínosem. A pořád si myslím, že jako by se u školské knihovny mají v tomhle daleko víc možností. Ano. A pořád máme obrovskou síť těch městských knihoven, kde ten knihovník musí být v těch službách, musí se věnovat každému, kdo přijde do té knihovny. A tak jako my taky tam ty služby, nebo taky musíme tohle zajistit. Jo? Ale je tam pro mě v těch vysokých knihovnách je víc takových těch volných pozic, kde to není tak pevné a ten člověk tam opravdu nemusí být od půl osmí do 4 nebo do 8. Zároveň se ale v rámci celoživotního vzdělávání a rozvoje profesního snažíme i ty lidi z těchto volných pozic posílat do těch služeb, aby to dobře všechno znali a okolo zastupitelnosti a tak. Takže je to otázka. Já si myslím, že u těch benefitů vždycky záleží na velikosti knihovny. U takových těch benefitů, které jsou jasné. Národní knihovna, když bude nabírat, může fakt dobré, kvalitní pracovníků slíbit, že určitě vyjedou. A že vyjedou vlastně do celého světa. To postupně prostě možný je. Budou dělat v tom správném útvaru, tak samozřejmě. No, protože některé útvary, tak hele, ty akvizitéři jezdějí několikrát za rok. A je to správný, musí obět dva letry, sehnat věci, které tady nejsou, a tak dále. Knihovna ve městě 5000, kde budou dva lidi, vám zahraniční cestu pravděpodobně nenabídne jako ten hlavní benefit, když se tam dá. Knihovna ve městě, která je součástí městského úřadu, že máme celou řadu knihoven, tady nemají právě subjektivitu, jsou součástí městského úřadu, nabízí krásný benefit finanční, protože má 25% úředníků. Ne všechny, ale mají to. Knihovna, která je veliká, vám nabídne, že nikdy nemusíte vidět činného člověka, že budete katalogizovat, budete vidět jenom ty knížky, které milujete a těma se benefit jak vám. Malá knihovna pro někoho, musíme si říct, co je pro koho benefit. Malá knihovna vám tohle nenabídne, velká knihovna vám může umožnit to sladění pracovní doby s rodinným životem, knihovně, kde jsou dva lidi a mají dobře nastavenou, myslím, velkou provozní, dobře pro uživatel, velkou provozní dobu, tam se sladuje teda mnohem už a tak dále. Čili je to velmi, velmi různorodý, ale jsme u těch osobností, jo? Zase se k tomu vracím. Když jdete do knihovny a okamžitě, kdy vám řeknou, že dostanete nástupní 14 000 a řeknete, ježiš, nazdar, tak to já do toho Lidlu za 25, nebo jo, teďka jsem četla, nevím, co to bylo, ale chtěl skladníky na skladníky od 35 000, možná skladovali zbraně, nevím. Ale, protože jsem s těma auta přečíslala jenom mě prostě na těch penězích. Ale když je to člověk, který ví, proč do té knihovny jde, to znamená,
chci dělat práci s lidma, chci dělat práci, která není každý den stejná, to znamená, budu dělat tohle, tohle, k tomu čuknu, nebo chci být v ženským kolektivu, jsem například těsně před šiněním a potřebuji vyprat, nebo naopak nechci ty chlapy ani vidět. Víte, pro každého může být benefit něco jiného. A proto říkám, že my s tím neumíme pracovat. Že bychom vlastně leckomu mohli nabídnout něco, co hledá jinde. My teď jsme měli takový kulatý stůl na téma benefity v knihovnách a sepisovali jsme všechno, co potenciálně může být pro člověka. A všechno, co nás napadlo tam v té skupině, co může být benefitem. A to byste se divili, jaký úžasný benefity opravdu v některých knihovnách můžete dostat, protože znám paní ředitelku, která se rozhodla, že je pro ní důležitější, než přispívat prostě o korunu víc na stravenky. Takže je mnohem důležitější, aby se ten kolektiv stmelil a dal se dohromady. A dělají prostě společný zážitkový aktivity. Můžou na ně všichni a samozřejmě jsou typy, kterým tohle nic neříká, ty asi pláčou, že nedostali úplně nic na stravenku, ale z těch ostatních, v podstatě z těch osobností, to znamená z těch lidí, kteří chtějí v tom oboru jakoby dělat, tak z těch se stává úplně, to zní to hrozně, úplně ideální pracovní kolektiv. Takový se neopouští a fakt se neopouští za pár šupek. Čili je to o tom udělat si přehled, zvážit, co my zrovna můžeme u nás. A jsem přesvědčená, znám ředitelky, který nejedou na zahraniční zájezd, posílají tam svoje zaměstnance, nebo jedou s nima. Znám ředitelky, který vemou prostě, máme 4-5 týden společného objíždění českých knihoven, aby jsme se podívali. To jsou věci, které pro spoustu lidí si myslím, jsou velmi, velmi zajímavé. Ale málo by to jim zjedlo, když napíráme nové pracovníky, tam napíšeme, že dostane 9, což je v mém případě 14 a nemáme na poslední příplatky. A nebo zajímavé třeba ty věci sepsat. Právě se na tom pracuje a měla by z toho být databáze, vyberte si, čeho jste sami sami. Ale my jsme to dělali teda jako v rámci týmu taky a sepsali jsme snad 2 A4. A to vlastně my sami ani nevíme, co všechno pro ty lidi je benefit. A teď možná teď jsem si vzpomněla, že mám novou paní učitní, což je teda fakt jediná neknemnická profese, na kterou nechci knihu. Opravdu bychom to asi nezvládli, ale je to jako naprosto šikovná holka po vysoké škole, úplně neuvěřitelná. A dostala nabídku asi do 2 finančních úřadů a říkala, že celý život chtěla dělat ty daně. A prostě těsně před rozhodnutím, že půjde na finanční úřad, řekla, že půjde do knihovny. Protože si najednou uvědomila, v jakých podmínkách by pracovala tam a v jakých podmínkách bude pracovat v knihovně. A je a jako právě to, co tady zaznělo, tak mnoho z toho jako říká, toto, jak Hanka řekla, můžu přijít se, já jsem myslela, že řekne, kdy chtějí do práce. Ale u nás to takové částečně tak je, jo. Můžou si chodit, pokud nejsou vázaní do služeb, ale i ti, co jsou vázaní ve službách, mají do jisté míry volnost, jo. Takže když nemám službu, tak už si dělej, co chceš, jo, jako vozovka. Řídit, jsou zodpovědní sami za sebe, jo. Já nechci, aby jsme je tam opravdu řídili a počítali hodiny, takže a mnoho z nich to považuje za velký benefit, že to mají opravdu jako volnost. A opravdu všechno, co tady zaznělo a pro mě největší benefit je tým, jako takový. A u nás tým building je povinný. A ne všichni to vždycky zpočátku to bylo velmi náročné, ale teď už se všichni těší. Někdy zjistili, že to vlastně nebolí. A naopak, že je to dobrý. Nemáme na to každý rok peníze, není to levné, ale taky jdeme tady tou cestou. Ale teď už si na ty, nevzpomínám si, a to jsem chtěla říct, opravdu jsme to spolu udělali a tam, jako ty 2 A4 z toho vyšly. Už je to delší dobu, už si z toho skoro vůbec nic nepamatuju, ale bylo to zajímavé. Já vlastně, když přemýšlím, proč jsem zůstal v knihovně, tak jsou přesně ty benefity, které tady zaznívaly. Skvělá vedoucí, která měla možnost, abych mohl dělat, a jsem si dělal, co jsem chtěl v té knihovně. Měl jsem volbu, kdy mohl jsem přijít na 9, tam nejít samozřejmě později, protože jsem tam byl ještě do té druhá věc. Další věc byla, že tam byl skvělý tým, kterým jsme pracovali. A to jsou opravdu ty věci, které můžou zabrat a s tím myslím miluji, což je další věc, protože musí tam mít i ten člověk v sobě. A určitě ty peníze nějaké, to jsme tu přišli, protože já za důvodu orientaci ten vedoucí ukázal, jak to ty peníze nebudou financovat, což je taky důležité.
ale tím se chci vrátit trošku k čemu jiné, že ty finance jsou pořád strašně důležité. Takže no. Možná bychom měli začít vnímat nebo ti vedoucí, ta jejich povinnost je podle mě o tom sehnat ty peníze, dokázat peníze zaplatit. A to znamená nějakým způsobem tu knihovnu propagovat, udělat tu edukaci vůči tomu vedení, ale vůči, já mám zkušenost akademických knihoven, takže vůči třeba i těm uživatelům, protože i ti můžou říkat tak, ne, skvěl, a to já tam chodím, všechno městě splní. A on se k tomu vedení donese, ale jednou si to vedení třeba uvědomí tu hodnotu i té knihovny. A snad tak může být u těch veřejných knihoven. Takže jako musíme hrát na tu hodnotu a musíme si nechat ty naše služby zaplatit. A nemůžeme hrát na to, že dobře, ono tak měme toho benefitu, ale se žijeme ty peníze. Minimálně je to lepší výchozí pozice potom pro to vyjednávání. Vždycky, já vždycky mám, když třeba rozšiřujem nějaké služby a kolegové říkají, no jo, tak mi za to nic jako nedostane. Vždycky máme zatím, a ta taktika se nám zatím velmi vyplácela, jako trošku se jako natáhnout jako až k hranicím jako možností třeba něco rozšířit, aniž by nám jako přidali lidi a tak. Tedy chytit ty uživatele na to, aby se to začali chválit a pak říct ano, tak jestli to takhle máme udržet, nebo to ještě jako posunout výš, když se vám tohle líbí, mohlo by to být ještě lepší, takhle už potřebujeme pomoc finančně, personálně a tak. A velmi dobře to funguje, jo, než je to lepší než říct tak, my, jestli chcete, aby jsme tohle udělali, tak nám pomožte, my to jinak ani neskusíme. A i o těch platech se potom dál dobře vyjednává a stejně tak, když jsem mluvila o těch dvou kolegyni a kolegovi, kteří měli lepší nabídky, tak já potom ve té chvíli můžu jít za paní kvestorkou a říct, tady ten skvělý člověk, který dělá všechno tohle, o čem byste slyšela, nebo tahle kolegyně, která nám učí všechny tyhle kurzy, který se všichni chválí, chce odejít. Já nevím, já ji nemůžu už víc nabídnout z těch svých jako to vzdělávání a tak potřebuju prostě finančně jí podpořit a oni potom na to daleko líp slyší zase. To vysokoškolské prostředí v tomhle asi dám, ty asi rezervy jsou větší a jsme méně jako svázaní těmi tabulkami a tak, ale daleko lépe se potom vyjednává. Tak to jsme utekli od toho vzdělávání, ale zaznívalo tu v rámci těch věcí profesní organizace, zaznívalo i team buildingy, spojování těch věcí, toho kontaktu, sdílení těch zkušeností vlastně třeba v rámci toho celoživotního vzdělávání. Takže pokud bychom se měli podívat, tak jak jsme se před chvílí podívali na ty jednotlivé stupně podděleně, dokážete si představit, jak by mohla vypadat ta spolupráce, aby opravdu to byl systém vzdělávání a ne jednotlivé nezávislé stupně. Takže jak by vlastně třeba za vás ten váš stupeň do toho mohl přispět, aby to fungovalo jako systém? Tak jediná představa, která mě napadá, je tak u středoškolského vzdělávání, jako u toho vyššího odborného, je potom v rámci pomoci těm studentům prostupnost na vysokou školu, aby prostě bakaláři získali nějakým způsobem ve zkráceném režimu, když už dokončili to vyšší odborné vzdělávání, což je v téhle republice, se zdá, že není možné. Jak už jsme kvůli těm bošákům nejedno jednání podstoupili, vždycky jsme s ním, myslím, už na ně šli dobře připravení. Obvykle to prošlo přes vedoucího ústavu a pak to někdo z děkanů pro děkanů nedoporučil. A to z hlediska toho třeba, jak jste říkala o tom, že ty věci se mění a že vlastně je potřeba ty věci sdílet, ty novinky v oboru a tak dále. Tak dokážete si představit, že byste do toho přispívali jako střední škola, protože taky určitě sledujete, co se děje. Střední škola, jakoby do toho celoživotního vzdělávání dávali k dispozici něco, co vy děláte, protože to sledujete. Určitě si to bylo představit, že to reálné je hodně dlouhou dobu třeba v rámci rekvalifikačních kurzů v Moravské zemské knihovně učila naše paní doktorka Sedláková a jiní, takže si myslím, že to jakoby takový problém není nabídnout jako i z roviny střední školy tu pomoc nebo podporu do něčeho širokého pro všechny. Jak tady zaznala ta pustnost vyšší odborné studium vysokoškolské, to prostě nejde, my to dáme nějakými vnitřními regulemi a myslím si, že bychom se třeba proti tady ono se takový nedá takhle prostě nastavit. Bohužel takhle to prostě dělá, stejně to takhle dělá, že
výšlo na škola není od nás bakalářský, tím pádem se nedá poznat. Samozřejmě, když vidíme, že k nám přijde student z bakaláře, ne, pardon, z výšlo školy, bude střední, který třeba, já nevím, ovládá bude knihovnictví, tak když máme předně metodické práce, a ten člověk prostě určitě musí chodit na hodinu, určitě na zkoušku, otestujeme se s znalostí má a jako netrápíme ho nějakým dalším způsobem, takže jako tyhle úlevy je tam nechudy neudělat, ale my to uznávání prostě úplně nefunguje. Já třeba, kdybych viděl nějakou spolupráci, tak se třeba to propojí, určitě třeba zapojit k tomu, že my jsme to šli zapadli ten obor jednotně, to znamená nějak si sednout a říct, co ten náš obor je, a trošku jakoby apelovat na tom vstupu, ať už na středních nebo i na vysokých, aby jsme mohli trošku pořídit, aby nám šlo více lidí. A dovedu si představit, že třeba my z vysoké školy nebo třeba můžeme využít naše síť expertů a můžeme třeba posílat na střední školu, nebo třeba dají nějakou přednášku, nějaké třeba téma, které třeba aktuálně to vidí, ale třeba se na to podívat z nějakého jiného pohledu a říct, tohle specializace třeba my máme v rámci našeho bakaláře, nebo to vám, že ten nás dál pohlubovat. No, takže možná, jakoby, aby jsme zvyšovali tu motivaci těch studentů, těch středních škol, jít potom dál tu vysokou, nebo vyšších volných škol na tu vysokou. Takže to si myslím, že je jedna z možností a současně, že fungovali naopak, protože si myslím, že i na střední škole a vyšší volné jsou vlastně experti, kteří dokáží prezentovat nějaká témata. Dovedu si představit nějaké společné projekty, my jsme se vlastně bavili už několikrát možnosti, máme měl nakřižovat se, takže dovedu si představit, že je klidně otevřené i pro střední školy. Ale tam je to zase trošku problém v tom, že ti středoškoláci ještě úplně nemůžou fungovat samostatně a musí mít ten doprovod, takže je to jako vždycky komplikované. Ale jasně, jsou i možná méně samostatné, když jsem třeba si tady bavili s Michalem Pálem, vlastně ze střední školy, vlastně oni přece nejsou ještě samostatní, že my za nás tím projektu nejen pracují, ale středoškoláci potřebují nějaké vedení. Ale možná bychom mohli začít nějakou takovou spolupráci na nějakých společných projektech, tak třeba, že naše studenti by jim byly k dispozici a v podstatě trošku motivovat k tomu, aby to knihovnictví šlo dál studovat. Určitě si dovedu představit možnost nějakých sdílení různých materiálů, protože my také nějaké věci vytváříme. A teďka vlastně těží už to síté, všechno učebnice pro střední školy, obor knihovnictví, která dělají ve finále 4 díly. A myslíme si, že by to mohlo mít docela zajímavý počin spolupracují s námi střední školy, chceme to zatáhnout i ty, které tam ještě nejsou, aby třeba mohli ten text nějak připomínkovat. A myslím si, že to může být zase náš příspěvek k střednímu školství. A říkám, je to o sdílení třeba věcí, sdílení materiálu, nějakou jednotnou databázi, když těch databází všude možně je a i na jednotní hodnotu má nějakou databu, myslím, a buduje nějakou databázi, tak to, co je, tak využívat. Takže podle mě pořád budujeme nějaké databáze, ale možná si využívat to, co už je a intenzivně. Říct tak těm, tohle tady je, pojďte tady ty věci sdílet a neuzavírat. Pamatuju si třeba na, že existuje databáze vzdělávacích aktivit, otevřené pro knihovníky a otevřené učitelů. Proč není, že jo? Můžou přece do těch aktivace, můžou používat ty učitele, můžou mít různé důvody. Ale pojďme ty věci tvořit, dělat je na jednom místě a pojďme otevírat všem, kteří jdou mezi úplně. A mezi těma školama si myslím, že tohle může fungovat a může pomoci nám všem. Pokud bych teda mohla k tomu. Já vždycky, když si chci představit jako funkční systém tady toho celoživotního vzdělávání, tak v těch našich současných podmínkách mi tam vždycky někde něco jako chybí. A v tuhle chvíli mám pocit, že vzhledem tomu, že teda vycházíme ze situace, že není povinnost, aby ten, kdo chce pracovat v knihovně, měl knihovnické vzdělání, tak podle mě jediná možnost je, že budeme pracovat s dokumentem, který máme, kde jsou aspoň nějakým způsobem rozvrstvené ty jednotlivé pozice, ty jejich stupně. A teďka jsou dva důležité směry. Jedním je taková osvěta mezi teda řediteli všech knihoven, aby ano, my vás samozřejmě nemůžeme donutit přijmout čistě tedy knihovníka, ne každý je třeba tak osvícený jako tady kolegyně Martina. Ale zkuste, když chcete člověka na pozici se nějakého toho samostatného akvizitéra a podobně, zkuste, aby absolvoval ty a ty kurzy na té a té úrovni. Ale potom samozřejmě ty kurzy musí být k dispozici a tam potom
protože by to bylo jasně dané, co všechno jaké stupně té kvalifikace ti lidé musí být z toho celoživního vzdělávání a nějakých těch třeba evaluací postupných a tak, jako třeba učitele, že jo, absolvovat a sbírat třeba nějaké kredity, tak by to bylo jednoduché. Ale teďka myslím, že to je hodně na dobrovolnosti a na schopnosti domluvit se odborných organizací, knihovnických škol, všech stupňů, na tom, jak si oni tady to rozdělí, jo. Třeba podle, já nevím, třeba řeknu samostatný, já teďka se omlouvám, já neznám přesně všech těch pozic, jo. Ale takové ty nejvyšší pozice, speciálisti, referenční knihovníci, těch není potřeba zase tolik, tak toho se ujmou, já nevím, třeba vysoké školy a udělají kurz, který otevřou prostě je každý druhý semestr a zajistí tu poptávku. Pokud jde o akvizitéry, takové ty obecné, tak je potřeba třeba, aby tohle dělali krajské knihovny. Jo? A myslím si, nějaký takový, tak samozřejmě něco ještě dalšího je otázka jako vzdělávání těch manažerů, to je zase jako další velká věc, jako kdo připravuje ty ředitele, aby dobře řídili ty knihovny. Nikdo. Ale dělá to výborně. Takže si myslím, že tohle je důležité, ale musím říct, byť jsem jako bytostně jako optimista, tak mám pocit, že několik let už se v tomhle jako točíme v takovém kruhu. Jo? Protože to není nikde není nic povinného, pevně daného, aby jsme se od toho mohli odrazit. Tam docela chybí ta striktnost, protože když to přeleju do toho školství, opravdu se řeklo a všichni museli, anebo museli odejít, museli buď to začít studovat doplňkové pedagogické vzdělávání, které si samozřejmě platili a stojí to nemálo, anebo někteří, byť jako už blížící se třeba 60 s vysokoškolskými tituly, ale pedagogickými, šli opravdu začít studovat novou vysokou školu, protože chtěli zůstat v tom svém zaměstnání. Problém trošku je, že prostě kantor tohle to platí a u knihovnictva obecně to neplatí. Nikde to není striktně definováno. Návrh koncepce byl rekvalifikace tam, kde není kvalifikace, oborová rekvalifikace povinná, inovace povinná, specializační kurzy dobrovolné. Pak to dostala Rada Moudrých a slovo povinná je sprosté a nesmí tam být. Takže je to doporučení a teď ti uvážliví se jim budou řídit a ti méně uvážliví, nebo ti jinak uvážliví se tím řídit prostě nebudou. Tak to je a nejsme vázaný povolání a obecná představa o tom, že knihovníkem může být každý, kdo je gramotný a kdo ví, jestli musí umět i číst, i psát. A nic s tím nenaděláme, prostě takhle to vypadá. Máme koncepci. Pokud budou ředitelé koncepci dodržovat v klidu a pomalu během 15 let, můžeme se dobít toho, že tento problém odpadne. Já si myslím, že on ten systém vlastně existuje. Když se podíváte po světě, tak je málo zemí, které mají všechny stupně vzdělávání oborového, to znamená středoškolský, vyšší odborný, bakalářský, magisterský a dokonce měli si možnost získat i doktorský titul. To není jako, že by to bylo běžné. To fakt není běžné. My to máme, čili nějaké věci nastavené jsou. Zase úplně v každé zemi to není tak, že by bylo víc vzdělávacích akcí pro knihovníky v oblasti dalšího vzdělávání než jednu v roce. Ale u nás to fakt je, pro nás to nedá pozvánu, že? Ale takže ono to je, a já jsem také bytostný optimista, takže já doufám, že se i některé věci se třesou. Pro mě by tam bylo hezké, to, co řekla doktorka Landová, kdyby v Národní soustavě kvalifikací, bohužel stále publikovány jenom ty středoškolské kvalifikace, teď budeme revidovat a máme slíbený schválení samostatných, to znamená, to je Božka bakalář, my to tam máme prostě o napůl, a pak teda jednou snad budou schváleni, odevzdáme, je to několik let samozřejmě, i ty vysokoškolské, ale my bychom třeba byli rádi, kdyby ty vysokoškolské kvalifikace chtěli zkoušet a samozřejmě také pro ně dělat kurzy vysoké školy.
protože krajské knihovny se horko těžko odhodlávají sbírkama, horko těžko odhodlávají k těm kurzům pro středoškoláky a k té autorizaci a zkoušení pro středoškoláky. A ještě některé z nich budou samozřejmě časem dělat ty samostatné, to znamená Božka Bakalář. Ale nikdo s Jinkou Národní knihovny, která tuší, že když to nikdo nebude dělat, bude to muset dělat ona, ale tam je situace, jaká je, to víte. V této chvíli je vlastně nejdál Moravská zemská, abychom byli úplně přesní. Tak nikomu se nechce do těch specialistů, protože tam právě chtějí, aby tam šly trendové věci, hluboce specializované věci, mezinárodní zkušenosti a tak dále. Takže systém se významně lepšil, kdybychom věděli, že autorizovanými osobami budou minimálně dvě univerzity pro oblast všech těch specialistů. A samozřejmě krajské knihovny věříme, že až se všechno vydiskutuje, až vyrazíme z ministerstva kultury nějaké peníze v některém z těch programů, takže se v širší míře spustí i ty rekvalifikace pro ty středoškolské a vyšší odborné pozice. A jestli se koncepce opravdu nějakým způsobem naplní, tak by ten systém mohl jakž takž fungovat. Ještě můžu za vysoké školy, respektive za české vysoké školy, co se týká tady těch specializovaných kurzů. Vlastně se smrchuji, už jsme se o tom bavili i s kolegy, že je to potřeba. Jak vnímáme, že tyhle věci tady nejsou, jen se třeba řešit financování. Tím způsobem prostě ty kurzy platit, že nemůžeme asi těžko ve volném čase dělat x kurzů, ale třeba to si řešit. Ano, pojďte to vysoké školy dělat, tam to můžeme dělat, ale třeba na tom nějaký balík peněz. To je jasný. Asi začít to můžeme, jakože udělat nějaké piloty, a my se o tom Michal bavili, jsme tam ještě říčem s Pavlou, že vlastně asi chceme něco takového udělat. Ty trendové věci, více specializované, síťovat vlastně knihovníky s nějakým závěrem, třeba s Michalem Minájem, zkoušíme vize, něco jako inkubátor, kdy bychom chtěli nabalit ty experty z praxe a naše studenty, protože si myslím, že to je, když se učí ti studenti těch odborníků, že to je ta nejlepší cesta, jak jim dát tu kvalifikaci. A jakoby nám, jasně, děláme to bez peněz, ale tohle je ta motivace naše, že dáváme to vzdělávání těm našim studentům. Jo, že z nich děláme ty experty. Takže jako třeba na téhle úrovni to chceme začít rozjíždět, ale myslím si, že ty kurzy pro lidi z praxe jsou potřeba. A jako my říkáme ano, budeme to dělat. Já bych v tomhle chtěla tím, jak mám tady tu takovou tu dvojroli, tak mám na to pohled do obou těch stran a myslím si, že pak Martin mi tohle potvrdí. Vysoké školy, ty knihovnické katedry nebo ústav na filozofické fakultě UK jsou v takové těžké pozici v tomhle, protože se snaží nějakým způsobem vybalancovat požadavky z praxe, které v tom knihovnictví jsou velké, jako není za stolik oborů, kde by bylo taková jako poptávka, takže i to bylo takové držení všech těch kombinovaných forem studia a podobně. A zároveň obrovský tlak ze strany té mateřské fakulty a univerzity na věci, jako je třeba výzkum. No. A výuka a výzkum v těch počtech, ve kterých na těch katedrách jsme, se v podstatě jako vylučují. Prostě buď člověk dělá dobře jedno nebo druhé, respektive buď dělá hodně jedno a malinko druhé a nikdy to jako nesedí úplně. Takže přesně, jako není to jako jednoduché, ale určitě ta pozice těch, nebo ta role těch německých škol vysokých v tomhle je a musíme prostě najít způsob, jak to udělat. Můžu jednu technickou připomínku. Celou hodinu a půl tady ale hovoříte pořád o tom, co mají dělat školy. Taky bychom si měli položit otázku, co budeme dělat my knihovny. Každý rok mám v knihovně v kampusu praktikanty tady ze střední nebo z vyšší odborné knihovnické, a každý rok, když se jich zeptám, jaká byla jejich předchozí praxe, tak každý rok mi řeknou, že knihovny je zašili někde dozadu do skladu a nechali celých 14 dnů dělat odpisy na německé knihovny. Takže zároveň knihovníci, dělající knihovny, musí měli sebe kriticky položit otázku, jestli těm studentům připravíme opravdu prostorovou praxi, my si udělali celé kolečko, anebo jestli je používáme pouze jako námezní sílu na vyvezení prostě obsaných jako kůže. A v tomto můžeme pomoci, a třeba to, co říkáš, Janko, jako knihovny můžou trošku jakoby vykompenzovat to, na čtí v rámci jako újsku nemáš třeba čas, že tu praxi pomůžu jako ty knihovny. Ale chce to opravdu jako věnovat se jako těm praktikantům,
asi několik rovin zase tohleto, protože třeba jsme leta měli praktikanty, ale ty k nám chodili ze školy s jasným požadavkem pro tento ročník toto, pro tento ročník toto, takže my jsme je nemohli dát, kam bychom chtěli. Jo? To záleží na tom, jaká jste knihovna, někdo se to teda využije na to, že udělají odpisy, ale někdo by i ochotně dal, ale ty školy by znesly jasný požadavek, že se musí naučit tohleto, tak bude dělat tohleto. Takže se učili tohleto, přestože by se nám bylo něco jiného. Další věc je, že to si myslím, že není úplně koordinovaný ty praxe, ale hodně se o tom teďka diskutuje, my jsme to začali řešit i v rámci sekce veřejných knihoven stážema, a praxe má knihovníků, posouváme si různé knihovny, si posouvají lidi na týdenní stáže, já nevím, tak řeknu, z Třince pojedou do městské knihovny, Praze z městské knihovny, Praze pojedou do Teplic, Teplic pojedou do Třince a tak dále, protože tak ta praxe, to podívat se, jak to dělají, jde získat nové věci, se netýká jenom studentů, ale za hluboce totalitních časů existoval poradní orgán, nebo poradní orgán, existovala taková parta lidí, národní knihovna to svolávala a byly tam šéfové katedr a šéfové velký knihoven. A ty společně probírali věci, které jsou teď zapotřeby. Témata diplomových prací, co potřebujete v praxi vyřešit, jaký diplomky chcete. Jak se vám mění kurikulum ve škole? Reagujete na tadyhle ty změny v knihovnictví? Máme teď tenhle problém ve škole, můžou lidi s knihovnou k tomu něco říct a naopak. Bylo to zrušeno jako totalitní přežitek. Já jsem to navrhovala do koncepce knihovnictví. Z toho ustali takovýhle nějaký orgán, ten orgán se může sejít jednou za rok, dvakrát za rok, 15krát za rok, podle toho, jak bude zapotřebí. Když jsem dělala rozhovory s ředitelma krajských knihoven, tak drtivá většina z nich nebyla schopná říct, jaký jsou kurikula vysokých škol nebo středních oborových škol. Ale klidně vám řekli, že ty školy naučí to, co oni potřebují. Jo? Ale já jim to nevyčítám, protože třeba z krajských knihoven mám jenom tři ředitele knihovníky. Ostatní jsou něco jiného. Původní profesí, někteří jsou tam takovou, že už jsou jedna z nás. Čili mě by se tento průřezový orgán, a to není o nějakých imaginárních lidech, to je prostě o jasně definovaný spektru lidí, který tohle zajímá, domluvit, a to je přesně to, jak řešit praxe. Vlastně praxe se přemýlá, pořád se říká, jak to dělat líp a radostněji. A když po tohle odšel odhled, vždycky budete mít nějaké knihovny, které to budou dělat, takže budou tam ty zametat. Takže problém je, že to, o čem mluvím, to jsem zažil sám, když jsme tady v Brně na střední knihovnické, jsem maturoval 98. A když jsem přišel pracovat na tu vysokou školu a tehdy magistra Dohnalová mě pověřila vedení praxí, tak jsem si řekl, a dost, já to tím studentům nebudu dělat. Já jim prostě připravím pestrou praxi, protože mě samotnému to vadilo, že jsem celý den někde kopíroval. Jasně, to bylo to. Tohle můžu, že já vlastně zajišťuji praxe na Pisku. Já jsem si to začal vlastně před 5 lety, já jsem si to dostal. A musím říct, že ta praxe teda přesně neříkají, že prostě poslali jsme studenty, kdy někde se budili v takové pouštění dílnu a my jsme se to snažili nějak změnit. Vlastně začali jsme pilotně v Českou knihovnu, kde jsme nastavili, jsme si tehdy vlastně sedli, zlikli jsme vlastně se zůlivnou a vlastně řekli jsme si, jestli tak se to vypadá, že to má nějaké kolečku, kde jsme se o tom hádali, že to mělo vypadat. Ale myslím, že jsme se dnes dohodli, jsou tam nějaké specializace, protože jsme chtěli, aby nejenom aby si prošli všemi těmi jako věcmi, ale aby tam třeba mohli jenom do digitalizace nebo do nějakého jako udělení. Jo, myslím, že se to podařilo, studenti tam relativně chodili, teď třeba jako tam těch lidí méně, ale obdobně jsme se dostali o tom nastavit do všech vašich institucí, takže když někdo někam jde, tak já se ptám, co tam budou dělat. Tam se dostat nějaký hardware, jak se stává nebo ne. A není to tím, že to schválím, ale jako že to jsou seznam a to bude, ale je to spíš o tom, že já se budu spěchnout vlastně studentů. Studenti se vedli i v praxe, které jsme zrušili, protože to spíš jde o radiaci, jak to nefungovalo, ale zadali jsme formulář, kde jsme zadali jednoduché instituce. Takže je určitě instituce hodnotí ty naše studenty, jak jsou, a my si tam můžeme dát obrázek, kde třeba děláme chyby, na co se soustředit.
Bude to i naopak, že my vidíme, jak ta pestice a problémy, které se nefungují a už jenom doporučené. Doporučené je. Jo, a myslím si, že jsme schopni přijít. Říkám si, že absolutně toto trošku postrávám ze střední knihovnické, protože samozřejmě se píšeme nějaké hodnocení těch praktikantů, ale já bych taky třeba ocenil, kdyby mi dali zpětnou vazbu. Já samozřejmě, když končí tu praxi, tak se s nimi o tom promluvím, ale možná, že by mě mohli pak na mojí nezhodnotit tu praxi. Jo, tak bylo to přijímější, jo, tím neříkám, že nejsou upřímní. Takže já bych třeba taky uvítal, jestli si střední knihovnická dělá potom nějaké vyhodnocení, tak by si to zpátky k nám knihovnám. Příjemný impuls je pravda, že na to knihovnické setkání jsem jeden rok dělala, že jsem z těch, kde jí hodnotí, jakoby student tu knihovnu, kde byl, dělala výcudci, že jsem prostě napsala knihovna Jiřího Mahena, tohle, a dál a přišlo mi, že o to ti knihovnice na setkání neměli jako zájem. Že se na to podívali... To bude to mít malou práce, jenom pro mě. Čtyři, ne. Vždycky jdete jenom půlka. Ale jak my se chystáme i na inovaci tady těchto formulářů, která možná trošku, ale zase bude delší a trošku víc zatíží, jakoby zase to vyplňování. To zase je další věc, protože já posílám toho studenta a teď ho budu posílat ještě víc papíra, abych tak řekla, protože musí se vyřešit smlouva, řeší se to hodnocení, ale možná ho uděláme v elektronické podobě, tak aby to šlo aspoň na počítači odklikat a odeslat, aby se už nikdo netrápil s papírovou podobou a se skenováním nebo něčím takovým, aby se možná mohla odbourat, tak už ta uvidíme, jak nám to bude fungovat a budu myslet na to, že mám udělat zpětná vazba raz, dva a ještě tři. Možná ještě jako by to zpětná vazba vůči těm knihovnám zajímavá myšlenka, zase jsme takhle s nimi pracovali, ale o tom budu uvažovat taky, že bychom nějaký zůstat ty nějak anonimní, to vlastně mě to asi vyžít, kdyby tam bude to nějaká. Já vlastně jsem pro nějaké hodnocení a tam ta vědomost, že jako je úplně dobré si říct, že něco nefunguje a že ta instituce změnila nebo ne. A třeba když tady vidím velkou problému, tak jako, je to jedna z nejlepších hodnocených praxí, protože tam je věc, že se jakoby věnují, protože si tak projdou tím, co mají, že se tam něco naučí a ta zpětná vazba je úžasná. A mně je prostě jasné, že někdy jakoby na ty studenty ty knihovny mají čas a vyvíjí se jim a z toho se prostě jednou nepodaří a že se nějaký projekt, tak se to nemusí jednou podařit, ale jak jde to tam opakovaně, tak asi pak nemá cenu, ty studenty to musí. Já no, musím říct, jak na shodou okolností mám na vojsku na starosti a za poslední několik let jsem vidím i velkou změnu jako ze strany studentů. Oni nechtějí na praxi, o které slyšeli, protože ty studenti se to řeknou, jaké ty praxe, že tam ne, že budou pracovat, ne, vůbec ne, naopak, mě překvapuje, oni chtějí prostě pestrou praxi, kde se vyzkouší spoustu věcí. Takže u nás jsou třeba oblíbené praxe v NTK, kde opravdu mají ty stáže, opravdu propracované a ty studenti mají ty ta jednotlivá stanoviště a jako tam chtějí hodně. A vykrystalizovala nám z toho taková skupina knihoven, které jsou stabilně požadované. Pak samozřejmě studenti chodí na praxe do knihoven třeba v místě bydliště, protože si udělají v létě a v podstatě jako není pro ně zase tak důležité, co tam dělají, ale hlavně, že jsou teda doma a zároveň si odbydou, tak to studení, tak to je taková jako jedna skupina. Ale jinak mám pocit, že studenti sami jako jsou nároční v tomhle, no? Že vědí, že to má jako obohatit to jejich studium. A to jsem velmi příjemně překvapená. Třeba máme právě nové setkání, jsme tady dřívějí po skončení semestru, teď nově to budeme zavádět, že to bude na začátku, kde přijdou ti, co už nějaké praxe absolvovali s těmi, kteří ji nechtějí a vlastně si tam vymění ty zkušenosti. Že jsme to opravdu udělali jenom jako hodnocení, že si všichni řekli, jako, jak to, to bylo, ale možná tam bylo dostat ty nové, přijde jako, jako zajímavý impuls a oni si to až opravdu mezi sebou a vidím tam ty praxe, kam se pořád hrnou a jde pořád tak jenom ještě takovou malou odbočku, čím menší bude knihovna, tím víc počítejte s tím, že prostě mají málo času na toho člověka, to znamená, čím je menší knihovna, tím spíše bude dělat něco, co tam leží a čeká. Protože prostě není nikdo, kdo by si ho vzal a 8 hodin denně s ním byl.
Může to být i ve větších knihovnách. A my máme opačný problém. My vždycky říkáme, hele, my jsme tady připraveni. Přijďte, zkoušejte, buď si zažijte tu prostě tradiční kolačko, anebo si tady udělejte nějaký projekt. Ale asi jsme moc daleko. Do Opavské univerzity jsme to mnohonásobně nabízeli. Vůbec prostě. Žádná odezva. Ale kysky daleko. Ale musím říct, že tenhle rok jsme měli dokonce na praxi studenty z Hradce Králové, to je nějaká jako sociologická větev, a udělali nám pro město pocitovou mapu, doteďka to pořádně nechápu, co to bylo, pocitovou mapu města, kde zpracovali vlastně, kde máme kolik čtenářů, a já úplně teď vám ani neřeknu úplně odborně, ale ten projekt měl takový úspěch na jejich rodné univerzitě, protože tam zrovna hledali nějaký téma na projekt u nich, na financování, takže vlastně použili tady tuto metodu, jako že je to hrozně super a inovativní, a myslím, že teďko na Kysku něco, nějaká byla odezva. Takže ne naopak, my jsme připraveni tým studentům ukázat všechno, můžou tam týden bydlet, můžou si úplně všechno vyzkoušet a nikdo k nám protože samozřejmě se více potkávám takhle s kolegyněma z městské knihy, že jsou většinou otrávení a pak já jim říkám, ale přijdem na druhé setkání a řeknu, k nám se zase nehlásí žádný knihovník. Já říkám, no ale jste se o ně starali, když studovali. Vy jim všem zavíráte dveře před nosem, nechcete se jim věnovat, nedáte jim ten čas, tak se pak nedíte, že k vám nikdo nechce chodit. Jo. To je, nebo jsem takže i malá knihovna by možná mohla investovat trošku času do toho, věnovat se studentům a ukázat jim i kouzlo malých knihovn. No bychle, já mám talentu. Vidím dobrého člověka, hodně často se mi stává, že když jakoby se ten náš student ujme, tak tam často jde na nějakou brigádu, potom se tam na práci. Máme spoustu, máme dva takové, což je spousta u nás, ale u nás to takhle děje. Opravdu tím, jak se i snažíme mít ty knihovníky jako knihovníky, tak jsme teď rádi, že zase máme jako dalšího člena týmu, která je to absolventka teda Opavské univerzity, ale velice šikovná a jsme za to rádi. Akorát prostě, já nevím, jedna škola na mě neposílá, druhá je daleko. Tak vzhledem k tomu, že se nám čas naplnil, protože to je o 4 hodiny, což mě velmi těší, tak vám poděkovala, že jsem moc ráda, že nám to potvrdilo, i když se nesměla se obrátit, jako mě rozhodně na to, že i ty knihovny vidí to, že do toho systému mohou přispět. Třeba z první praxe a vzdělávání a přípravu vlastních lidí, kteří prochází tím systémem. A i to, že jsme přetahovali, mi ukazuje to, že zřejmě je to téma, o kterém jsou lidé, kteří by chtěli to rozvíjet a třeba i dílčími kroky na to něco změnit, takže asi nezařídíme, aby Národní unie vyvolávala taková setkání jako dřív. Ale můžeme zkusit vlastně navázat na dnešní diskusi, že jsme s nějakým 18 otázek, s tím program 24. a můžeme vlastně pokračovat v té diskuzi toho, aby jsme si vyjasnili, kdo co chce dělat, protože i když si srovnám a oni, se kterými mám nějaké vyšší zkušenosti, tak si myslím, že každý je v něčem jiné dobrý a může vlastně i nejenom jako kdyby si nabízet ty věci mezi stupni, ale i vlastně ta spolupráce na těch jednotlivých stupních by mohla být přínosná a tak to si vymezit, kde se chce, kdo vyvíje a co chce vlastně přinášet do toho systému a vytvořit nějakou platformu, kde by se sdílelo tady toto i třeba ty změny, které se v té oblasti a studimovický dějí, tak to by mohla být zajímavá a kdybychom vlastně tu diskuzi pokračoval tady tím směrem, co tedy kdo nabízí reálně a nejenom hypoteticky a představově, kde si myslí, že by ty věci měly být. Já jenom si budu, prostě, že je nějaká potřeba, kterou dáme, já si myslím, že je. Teď pokud byl schován jako knihovna, nebo pokud byl schován jako vysokostické knihovny, nebo střední školy, nebo někdo z praxe, nebo já jim tam jako přijede, jsme ochotní nejenom diskutovat, ale zapojit se do toho, aby nějaké práce, aby se to vylepšilo. Takže jako neříkejme si, kdo to má dělat, ale někdo to prostě pojďme. Dobře, tak máš tím máme projekt se středními školami, kde vlastně se bavíme o tom, jak třeba rozvíjet střední školy, ale je přijde jako velká příležitost tam napáhnout i ty to celoživotní, ty knihovny a bavit se, využít ten projekt k tomu, aby jsme nějak se ten úvod někam posunuli. Takže máme úvody rozdány, děkuji moc všem a budeme rádi, pokud budete dál, co sledovat nás.
reklamy naší fabriky.